Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan inženýr, energetický odborník Ivan Noveský. Pane Noveský, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům i vám. Tak já jenom, jestli dovolíte, upozorním, že dnes je to právě 8 let, co jsme začali vysílat samostatně na Svobodném rádiu. To je jenom pro vás, kteří si to neuvědomujete. Máme výročí. Tak a teďka jdeme k tématu. Pane Noveský, já jsem se dočetl, a nechápu to, že od příštího roku by se měla elektřina zase zdražovat a dokonce jsem četl něco o 60%. A přitom jsem se dočetl, že za prvé ČES za loňský rok měl 8x vyšší příjmy než rok předtím a vyplácil si na dividendách ohromně vysoké peníze. Jak tomu mám rozumět? Proč se teda zdražuje energie elektrická, když máme energie dost, vyvážíme ji a zvyšuje se peníze firmám a to všechno platí konečný spotřebitel? Já tomu nerozumím. To nejste sám, já sice se energií zabývám už nějaký 40 let, 44 přesně, já taky tomu nerozumím, protože tohle to nemá žádné opodstatnění ani ekonomické, ani energetické, ani žádné jiné. To je prostě obyčejná zlovůle. Myslíte si, že to je zlovůle koho? Vlády, Já vám řeknu několik malých příkladů. Ano. Malý příklad je to, že vývozní cena elektřiny v roce 2020 podle statistického úřadu a energetického regulačního úřadu, když si to vezmete, dělala zhruba 88 halířů za kilowatt hodinu. V roce 2021 vývozní cena za elektřinu dělala 3,25 Kč za 1 kilowatt hodinu. Ale čistý zisk ČEZu v roce 2020, kdy byla těch 88 haléřů za tu kilowatt hodinu, činil 22,8 miliardy KČ. Jo? A v roce 2021, kdy byla vývozní cena elektřiny 3,25 KČ za kilowatt hodinu, činil zisk 22 miliard 200 milionů, čili 22,2, čili ještě menší, než byl v tom roce 2020. Takže já se přiznám, že tam nevidím žádnou velkou souvislost mezi nějakýma vývozníma cenama, mezi vůbec nějakýma cenama a cenama burzy a mezi skutečným ziskem. Protože s tím ziskem se vždycky dá si nějakým způsobem pohrát. My se musíme odchytit od úplně něčeho jiného. A to je výrobní cena. A pokud tady máme nějakou výrobní cenu 15 haléřů z uhlí, k tomu bohužel nějaká cena za povolenky, která by se neustále zvyšovala, pokud ze systému povolenek nevypadneme, jako chtějí vypadnout Poláci a chtějí vypadnout i další, protože systém povolenek je v podstatě antiekologické a antiekonomické opatření proti České republice a proti Polsku a proti Rumunsku. Protože to jsou tři státy, které jsou nejvíc a budou do budoucna nejvíc postiženy cenami povolenek, nesmyslnými cenami povolenek. Tak těch 15 haléřů a kdybych tomu přičetl zhruba korunu za povolenku na kilowatt hodinu, což je teda šílený, ale i kdybych to k tomu přičetl, tak pořád jsme na nějaký koruně 15 výrobní cena. Pokud máme výrobní cenu z jádra 25 haléřů za kilowatt hodinu, tak proč potom nám ČES tady říká, že to musí prodávat domácnostem a teďka teda navážu na vás přímo, kdy ČES se vyjádřil, že v příštím roce vlastně v tom tarifu D0 a 2D, což je ten nejběžnější tarif, ve kterém jede většina nejvíc domácností v České republice, že by měla cena elektřiny dělat 14 korun a 16 haléřů za kilowatt hodinu, tak to je úplně šílené. A když si vezmeme, že ještě vláda zcela nesmyslně to zastropovala, úplně nesmyslně, a zastropovala to na nějakých 6 korunách za silovku, to znamená v podstatě, když to vezmu, tak kdybych tomu přičet 5 korun zhruba za distribuci a za další poplatky, tak jsme na 11 korunách. Ano, ano. Tak pořád jsme úplně šíleně nad tou výrobní cenou. My v rámci té naší odborné skupiny energie není luxusní zboží,
tak se dohadujeme i s ekonomama, s dalšíma elektrikářema, odborníkama a tak dál, protože třeba pan inženýr Beran, který spolupracuje se s panem doktorem Lízalem a s dalšíma ekonomama, tak tvrdí, že správná cena je 3 koruny za kilowatt hodinu. Já teda jsem velmi konzervativní a myslím si, že by tam měl být daleko vyšší zisk pro ČES a daleko vyšší zisk pro distributory a daleko vyšší zisk pro všechny. To znamená, já si myslím, že by měla být správná cena 4 koruny za kilowatt hodinu maximálně. Maximálně. A pokud někdo říká, že ta cena podle jejich posledního ceníku od 1. ledna ČESu by měla dělat 14 korun 16 haléřů za 1 kWh, tak podle mého názoru to je něco, co se vymyká lidskému chápání a ekonomickým zákonům a všemu. Mimochodem, pokud se někdo odkazuje na burzu, tak je potřeba si uvědomit, že na té burze se vlastně přímo obchoduje, já nevím, maximálně 10% nějaký ty elektřiny, maximálně. Burza slouží pouze k tomu, aby se na ní vytvářely úplně nesmyslné fiktivní ceny a podle těch cen potom by probíhaly bilaterální obchody. Takže necháváme se okrádat v přímém přenosu, necháváme si likvidovat ekonomiku, necháváme si likvidovat naše slabší, sociálně slabší skupiny, dneska už je teda střední stav, a likviduje se hlavně průmysl. A to je ten největší problém, protože pokud se zlikviduje průmysl, zlikviduje se zemědělství, pak v podstatě přestane existovat i ten střední stav. Ano. A pak se budeme všichni divit. Pane Novesky, slyšel jsem takovou námitku, že u těch cen energií za tu 1 kWh se počítá většinou energie kWh z jádra a nepočítá se z těch uhelných elektráren, kterých máme taky dost, protože nákupní cena uhlí leze taky nahoru, takže jestli se do toho taky, do těch cen, které jste uváděl, započítává to zvýšené náklady za nákup uhlí. Uhlím se taky spekuluje teďka, protože vemte si to takto. Uhlí tady bylo dost laciného českého uhlí a bylo tady uhlí z dovozu, mimo jiný. To má stejný problém mají Poláci, protože najednou se začali divit, že jim vlastně chybí taky uhlí, protože bylo z dovozu. Protože se tady vyhlásila nějaká politická embarga, která vůbec neslouží, ale vůbec neslouží, jaksi, nebo nefungují z hlediska ekonomického. Protože embargo na to, že přestaneme dovážet pro nás životně nezbytné suroviny, tak to je taková řízená sebevražda. A naše vláda, která převzala tuto republiku ve stavu, kdy jsme tady si opravdu žili, to řekněme si to na rovinu, v tom loňském roce ještě jsme si žili docela velmi dobře, slušně, ekonomika fungovala, všechno šlapalo. A že ta vláda dokázala během 10 měsíců, 11 měsíců úplně zlikvidovat ekonomiku, úplně zlikvidovat vlastně všechno. A tím, že se vyhlásila ta embarga, tak tím vlastně v podstatě my si likvidujeme všechno. Vemte si, že dneska, když jsem se díval třeba do ceníku, co vypisuje Pražská plynárenská, tak ty dneska v podstatě mají cenu, nějakou cenu 53 korun za kubík. 53 korun za kubík. Jo, když si k tomu ještě přičtu stálý poplatek a když si vezmu nějakou tu spotřebu, řekněme kolem 1700 kubíků, což je taková spotřeba na dobře zateplený malý rodinný domek, tak jsme na 56 korunách za kubík. Přitom si to vezměme, že třeba takový, a teď se zase vrátíme zase k těm nesmyslnostem, když si vezmeme, že třeba takový Moldavsko dokázalo ještě v roce 2021 dostávat kubík plynu asi za 3,50. Myslím, že to měli za 3,50, jestli se nepletu. A potom přišli na spotové ceny a začali blbnout, takže přišli o ten kontrakt. A protože tehdy klesla cena plynu díky covidu a dneska samozřejmě mají obrovský problémy, ale některé státy kolem nás, jako je třeba to Maďarsko, pořád mají ten kontrakt kolem nějakých 6 korun za kubík. Ano. Jo, to znamená, jako kde máte ten rozdíl mezi 6 a 50 korunama. To je šílený. To je ta šílenost, rozumíte? To je ta šílenost. Já tvrdím jednu věc, že ani v době nejtužší studené války, kdy tady byla opravdu studená válka, která každou chvilku hrozila přerůst otevřený ozbrojený konflikt, to byly ty 70. 80. léta,
tak ani v těch dobách nikdy nebyla přerušena dodávka laciného zemního plynu přes Českou republiku do Německa. Nikdy. Rozumíte, protože to je něco jiného ekonomika, něco jiného jsou nesmyslné ideologie, protože ideologie ta nemůže řídit ekonomiku a energetiku. V momentě, kdy dovolíte ideologům, jo, já nechci říct idiotům, já říkám ideologům, všimáte si, že se snažím být decentní. Já nosímám. V momentě, kdy ideologům dovolíte, aby řídili energetiku a ekonomiku, tak to prostě špatně dopadne. A tady to špatně dopadá. Bohužel. Ale teďka mi vysvětlete, pane Noveský, co mají ty lidi dělat, když už dneska mi píšou lidi, naši posluchači, a máme jich hodně, tak mi píší, že oni už doma skoro netopí, protože to neuplatí. A to samé, že nesvítí, nepoužívají elektriku, protože tam došli, konkrétní případ, paní mi psala jedna, že tam ty zálohy asi ze 2500 najednou vylezly na 12 000. Jak je to možné? A více. No to je důsledek toho, že tady nefunguje stát. Bohužel prostě vláda, chtělo by to, abychom měli českou vládu. Českou vládu, která bude něco dělat pro české lidi. Bohužel nemáme českou vládu, která by byla schopna se o české lidi postarat. A v tom je zásadní problém. Protože pokud opravdu dovolíme to, že není v podstatě žádná záklopka a že se tady udělá ještě nesmyslný zastropování na stejně na vysokých cenách, to zastropování na těch vysokých cenách, když to premiér oznamoval s velkou slávou, že zastropovali plyn jo, na třech korunách za kilowatt hodinu, tak zapomněl říct, že ty 3 koruny za kilowatt hodinu dělají 32 korun za kubík. No, takže co si budeme povídat? Ale pozor, oni to zastropovali tak, že stát bude doplácet těm obchodníkům a dodavatelům. Bude doplácet ty ceny. A to znamená, že oni nás zadlužují a ještě to ke všemu to vystavili jako biankošeky. Totální biankošeky. Protože si vemte, že před demonstrací tím ty lidi nenavádím, že by měli demonstrovat, ale asi to bude nakonec jediná možnost. 26.11. ostatně má být demonstrace, kde se mají tyhle ty věci odborně řešit. A politicky, ale opravdu odborně řešit. Ale tam je totiž důležitá jedna věc. Stát řekl, já budu doplácet jako stát, budu doplácet ten rozdíl mezi tou zastropovanou cenou a mezi tržní cenou. A vemte si, že právě před tou demonstrací na začátku září, která byla na Václaváku, kde bylo nějakých těch 120 až 150 tisíc lidí, tak před tou demonstrací byla cena elektřiny vyšroubovaná až na 1000 euro za 1 megawatt hodinu. To znamená nějakých 25 korun za kilowatt hodinu. To je nesmyslně. Ale teď si vemte, že ty spekulanti, protože na ty burze se obchoduje celá minimum a tam si opravdu dělají pouze se spekuluje, tak si vemte, že teďka, když stát řekl, já to budu platit, já vám doplatím ten rozdíl, tak si vemte, že nebude žádný problém pro ty spekulanty, aby udělali to, že ta cena na té burze nebude třeba těch 1000 znova, ale bude třeba 2-3 tisíce euro za megawatt hodinu. Dovolte si představit, to je prostě, stát říkal, to bude jenom v úvozovkách 130 miliard, který my budeme doplácet. My jsme to počítali a já se obávám, že na 350 miliardách korun se to nezastaví, ty doplatky. A když se hoši utehnou, jakože evidentně je nikdo není schopen, říkám hoši, myslím tím naše energetiky, bohužel zejména teda spekulanty, protože ty praktický energetici toho nedělají, to dělají opravdu pouze spekulanti. Když se spekulanti utehnou z řetězu, tak věřte tomu, že jim nebudou žádný miliardy dost. A to bude takový průšvih, kde tím se nezadlužejí naše děti, naše vnoučata, naše pravnoučata, já nevím, kolik generací dopředu. Teď to je šílený. Chci se ptám ještě jinou věc. Můžou se lidi vůbec bránit, protože tady máme nastavené ty ceny za plyn a za elektriku vůbec, ale i za vodu a za všechno, naprosto nesmyslně v rozporu s tržní ekonomikou, s tržním prostředím. Protože my jako občané jsme v podstatě vydíraní těmi společnostmi tím, že my musíme dopředu platit zálohy za něco,
co ještě nevíme, zdali odebereme. Proč to není tak, že by se platilo, tak jako když jdu do krámu a koupím si rohlík za korunu nebo kolik to stojí, tak taky tam neplatím zálohu, ale koupím si nějakou věc a zaplatím ji. Proč my musíme platit dopředu zálohy? Pak nám to sice třeba vracejí, no ale oni s těma penězma, s těma milionama, to jsou desítky, stovky milionů, si klidně obchodují a jsou to naše peníze, kterými my je uvěrujeme. To s váma v tomhle tom souhlasím, ale paradoxně jste tam řekl přesně to a nemohu s váma principiálně souhlasit. Protože ten rohlík nebo ta houska, to je opravdu tržní hospodářství, protože vy můžete jít do sousedního obchodu, kde to mají lacinější a koupit si to tam, ale tady u těch energií a u té vody, když jste vzpomínali tu vodu, to jsou přirozené monopoly. To jsou monopoly, kde v podstatě žádné tržní hospodářství nelze uplatnit. To je taková socialistická chiméra těch neobolševiků, kteří jsou v Bruselu, kteří si myslí, že prostě tady se udělá tržní hospodářství. Je to něco podobného jako svého času, já už to teda nepamatuju, já to znamená v dějepisu, utopický socialismus Sinclairův. Jo? To bylo taky takový utopický socialismus, že prostě všichni se budou mít dobře a všechno to bude takové to. To prostě nefunguje. V přirozeném monopolu prostě nefunguje tržní hospodářství. Z principu fungovat nemůže, protože si vemte, i když jsme to brali třeba, jakoby, když by ta burza měla fungovat, ona nefunguje, burza vůbec nefunguje, burza je opravdu jeden velký podvod, jinak se to nedá nazvat. Ale i kdyby to mělo nějak fungovat, tak si vemte, že tam byl jeden dodavatel velký. A proti němu vlastně stálo, já nevím, dokonce jednu dobu asi 450 obchodníků s elektřinou. A vlastně všichni nakupovali od stejného dodavatele, každý za jinou cenu, každý to za jinou cenu prodává. Hráli jsme si tady na to, že tady máme nějaký trh. Jo. A v podstatě to bouchlo, my jsme upozornili od roku 2019. Kolega Štěpán, jo, inženýr Štěpán a další členové té naší skupiny energie není luxusní zboží. Jo, dneska teda jsme to přetransformovali a rozšířili jsme to ještě o zemědělství a další, jmenuje se to Národní rada obnovy. Jo. To bude ta demonstrace toho 26.11. Ale ano, ano. Rozumíte, my jsme upozorňovali, že to prostě přijde a že je potřeba s tím něco dělat. Jo, že ty ceny díky Green Dealu, protože existuje takový zločinecký projekt, který se jmenuje Green Deal, což je v podstatě proti ekonomice a proti ekologii zaměřený a je to v podstatě na likvidaci Evropy, respektive průmyslu a všeho. Jo, protože já mám rád obnovitelné zdroje. Jo? Myslím si, že mají vodní elektrárny. Jo? I některé ty soláry, když jsou třeba umístěny, já nevím, na průmyslových objektech, jo? Když je to umístěný prostě někde, když si to někdo dá na baráček, jo? Je to super, může mu to sundat náklady a všechno. Ale jako obnovitelný zdroj, jako takovej, když ho musíte stejně zálohovat tím, že tam máte vedle ještě uhelnou elektrárnu, tak to je prostě problém, kterým jenom všechno prodražuje a samozřejmě zase pro ty spekulanty je to úplně ideální. Vemte si dneska díky nesmyslným cenám plynu, díky embargu, protože my nebereme ten raciný plyn, protože my chceme ten drahej plyn, to LNG, který když si stěžujou, dneska si stěžujou francouzský prezident Macron, jo? Německý kancléř Scholz si stěžujou, jak je možný, že ten nový velký bratr, ten největší bratr ze států, dodává LNG, mimochodem část toho LNG je z Ruska, Američani překupují, jo, to je docela další for, jo. A bohužel teda for náš neprospěch, protože my to všechno platíme. Ale jak je možný, že teda to ty Američani prodávají pětkrát a vícekrát dráže, než to prodávají ve státech? Jo, to rozumíte, tam jsou takové nelogičnosti, tady prostě to není žádný trh, tady prostě a přitom u toho LNG teoreticky by ten trh mohl fungovat, jenomže trh nemůže fungovat v momentě, kdy máte potrubní plyn, který vás přijde na 6 korun a proti němu postavíte LNG, který pod nějakých 25 korun za kubík nedostanete. A to je ten problém. Víte, co už existují na netu vtipy, že zatímco náš největší nepřítel, Ruská federace, podle našich tedy vládních úředníků a vládních ministrů a vůbec vlády, tak náš největší nepřítel Ruská federace nám nabízí ten plyn podobně jako Maďarům asi za 6 korun
a náš největší přítel za mořem nám to nabízí za 50 korun. Tak jak je to možné, že právě ti Američani, kteří se tváří jako naši kamarádi, takže nám takhle odírají nás úplně bez nože? No a to jsme právě u toho, to je politikum. To je politikum, k tomu já se nemohu jako energetik vyjadřovat. Prostě tady, kdyby byla vláda, která funguje, tak samozřejmě bude kupovat plyn, nebo respektive nechá kupovat plyn a nechá prodávat tady elektřinu, kterou my si tady vyrobíme, protože jak jste zcela správně na začátku řekl, my stále elektřinu vyvážíme. Ano. Jo? My, vlastně když to vezmeme, tak my jenom z jádra a z uhlí vyrobíme nějakých 69 terawatt hodin. Jo, to neberu vodu, to neberu další věci, jenom z jádra a z uhlí 69 terawatt hodin. A přitom celá Česká republika spotřebuje 62 terawatt hodin. Celá Česká republika, to znamená jedna každá domácnost a prostě všichni. Takže, rozumíte, takže tady není důvod, aby se tady prodával elektřina za ty šílené ceny, protože maximální cena by měla být 4 koruny, jak jsem říkal. To je ta konzervativní, kde je v tom opravdu vysoký zisk, já nevím, kolik set procent třeba pro Čes, jo, pro výrobce, kolik set procent, jo. Ale ten plyn, ten jsme závislí zcela na dovozu, takže my prostě, když ten plyn se bude dovážet tamhle od někač z Ameriky, říkám, ty sami Němci to nejsou schopni platit, protože pětkrát dražší, jako je to prostě šílený. A oni byli zvyklí na ten, oni si postavili vlastně celý energie vende, ten jejich projekt, nebo respektive i ten Green Deal byl postavený na tom, že je laciný ruský plyn. Ano, ano. Oni to na tom postavili, jo, kupovali ho za 6 korun, pořád to kupovali, než jim ty teroristi, já nevím, který teroristický stát to rozbil, ale nebudu, to mě nepřísluší, zase na to jsou tady jiní, který teroristický stát rozbil Němcům a Rusům ten Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Ano, takže ty Němci prostě to brali za 6 korun, oni ten plyn dokázali ideologicky vyčistit, takže nám ho prodávali za 25 cez burzu. Hezky řečeno, ano. No, tak bylo to, takové to probíhalo, že jo. No, takže, ale my jsme přitom byli plynárenská velmoc. My jsme byli plynárenská velmoc. My jsme začali brát plyn, ruský plyn lacinej, někdy v 67. roce, tuším, to bylo plynové bratrství a na začátku 70. let se zprovoznil právě ten transitní plynovod a to je to, jak jsem říkal, že vlastně i v dobách nejtužší studené války, neustále pořád ten plyn šel do Německa, protože to byl lacinej plyn a v Německu ho potřebovali, šlo to na White House a to jako na ten do Bavorska a šlo to nahoru přes horu svatý Kateřiny. To znamená, my jsme prostě to pořád to přes nás šlo. A díky tomuhle lacinému plynu máme plynofikovanou téměř každou vesnici, máme obrovskou plynofikaci a všechno a teďka nás to drtí, protože my prostě to nemáme čím nahradit. Kdyby to bylo čím nahradit. Rozumíte, kdyby tady byla vláda, která trošku přemýšlí, já to chápu, v té vládě není jediný ekonom a není tam jediný energetik. Jo. To je trošku problém. Jo. Ale uvědomme si jednu věc. Jako říct, my nechceme něco, co, na čem jsme životně závislí a nemáme žádnou náhradu. A teďka rychle začínáme schánět náhradu a je úplně jedno, za kolik to bude peněz, protože ty obyvatelé to stejně zaplatí. A my je ožebračíme nejenom na těch cenách, my je ožebračíme samozřejmě i na inflaci, my je ožebračíme na léčem, se ještě potom jim vypíšeme nějakou speciální daň z nemovitostí a připravíme je o všechno vlastně. Ano. Takže rozumíte, tady já to vnímám, že prostě ta vláda bohužel jedná zásadně proti českým občanům. A přitom má nástroje, ať už jsou to platné zákony, zákon o cenách, má nezávislý energetický regulační úřad, který stačí, když dostane zelenou a může začít fungovat. Já jsem ho kdysi v roce 2001 zřizoval, kdybych byl býval tuše, jak to dopadne, tak bych ho byl býval asi nezřizoval. A když jsem tam ještě v roce 2016-17, když si mě tam paní předsedkyně Vitásková vzala jako prvního místopředsedu, abych jí pomohl tehdy, když to trošku terorizovalo státní zastupitelství a policie tam trošku dělali jakoby takové nátlakové akce,
tak tehdy se mi pomohlo to stabilizovat a tehdy třeba jsme vydali takzvané indikativní ceny, protože už tehdy jsme cítili, že je opravdu obrovský tlak na to neustálý zvyšování, protože ten přirozený monopol, to je prostě, on to má prostě v sobě, to je geneticky zakódovaný, prostě přirozený monopol se snaží a vždycky bude snažit zvedat co nejvíc ceny. To prostě, rozumíte, to je prostě dáno, to je dáno charakterem toho odvětví. Jo? Zatímco ten pekař, když jste vzpomínal ty housky, ten pekař se musí koukat, za kolik to prodává ten vedle. Jo? A jestli ten vedle nemá lepší technologii, že to má lacinější, že je schopen to laciněji vyrábět nebo tak, tak tady vlastně tu možnost nemáte. Tady prostě je člověk pořád máte jedno potrubí, pořád máte jeden přívod, pořád máte, to není mobilní telefon, že si vyměníte operátora, ty operátoři se překrývají, tady to prostě jako nefunguje. Mě by zajímalo ještě váš názor, pane Noveský, na to, já jsem se setkal s názory makroekonomů a vůbec a ekonomů některých, kteří tvrdí, že bylo zásadní chybou po 89. roce, že se republika, pokud by si chtěla zachovat svébytnost a samostatnost a soběstačnost, takže se zbavila těch strategických surovin, strategických firem. Neměl by zůstat státu výroba elektřiny, vody, potravin a tady těch základních potřeb, které lidi potřebují dnes a denně. Nemělo to zůstat ve státě, aby se neprávě nemohla stát ten přirozený monopol, který bude diktovat ty nesmyslné ceny? No, tady s váma trošku musím souhlasit, samozřejmě. Tohle jsou věci, které opravdu si musí hlídat stát, protože není možno, aby se jeden každý občan staral o to, aby byl v republice dostatek plynu, že není možný, aby se jeden každý občan staral o to, jestli je tady dost elektřiny a za kolik je. Tohle to je opravdu starost státu. Stejně jako třeba obrana. To jsou prostě věci, které musí ten stát zajišťovat a kvůli tomu si ten stát platíme. Já tím myslím platíme, to znamená všechna ta ministerstva, ty úředníky a ty, jo, prostě kvůli tomu si to občané platí, kvůli tomu platí daně. Protože když potom nějaký osvícený politik, to osvícený myslím teda v úvozovkách, řekne, jo, myslím, že to byla taková ta, co propaguje toho pletení světu, jo, ta paní. Tak když řekne, že občané se mají starat sami o sebe, tak to ona vlastně říká, my už nebudeme brát žádný peníze tady při tom pletení světu, nebo co tam dělají, protože vlastně stát, když se má občan starat sám o sebe, tak ten stát nepotřebuje, což je samozřejmě nesmysl, protože ta Evropa je postavená na státech a ty státy musí fungovat a stát musí fungovat. Nějaká ekonomika, nějaká energetika, nějaká obrana, zemědělství, prostě to všechno musí fungovat. Pokud to nefunguje, jako bohužel u nás, pak je ten stát zbytečný, ale to neznamená, že jako ten stát by tady neměl být, protože to je anarchie a to nedopadne nikdy dobře. Ale lidi při volbách, nakonec to ukázali při těch posledních volbách a ukazují to pořád, oni jsou vlastně spokojení. Já když diskutuju s lidma, diskutuju s mnoha lidma, mnoho lidí se na mě obrací s radou a já se jich potom zeptám, a koho vy jste volili? A nebo jak to? Oni říkají, no a teď ona ta vláda říkala, že nás nenechá padnout, teď oni vlastně říkali, že to dobře dopadne. Já říkám, no a proč teda chodíte a pláčete? Proč teda chodíte a pláčete? Koho jste si zvolili, toho tam máte. No, ne, já to říkám taky. Já to říkám taky. A nepoučil se národ voličský, protože v loni v sněmovních volbách dopustil, aby tam byla tato vláda a teď v těch senátních a komunálních volbách to potvrdil de facto. De facto ano, ale z hlediska těch podzimních voleb, tak kde je tam bylo teda FOPa toho ústavního soudu, jo. Ten ústavní soud poslední byl opravdu teda jako trošičku dělá takové kopance, abych to řekl kulantně. No, já bych řekl, že to byla zrada na lidích od pana Rycheckého, protože on popřel sám sebe. Pan Rychecký totiž prosadil tehdy, to víte, že jo, ty procenta na ty koalice, to prosadil pan Rychecký a teď, když se mu to nehodilo do krámu, potřeboval pomoc pětikolce, no tak to otočil a zase to popřel. A je pořád předsedou ústavního soudu, i když popřel sám sebe. Já to nechápu, tohle. Možná právě proto. Možná právě proto. Jo, to je vždycky otázka. Já
Já tam vidím jiný problém. Víte, co já vidím za problém? Já vidím trošku problém v tom, já politiku nedělám, nikdy jsem ji nedělal, teď jsem sice nějakým způsobem kandidoval do Senátu, ale to bylo jen kvůli tomu, abych trošku vstoupil do legislativy, protože jsem tam byl v podstatě tou naší odbornou skupinou vyslán, protože odborná skupina řekla, je potřeba, že někdo vstoupil do ty legislativy, protože takhle zvenku, když do toho tlučeme, tak to je, jak když tluče huchej do vrat, když buší hluchý do vrat, jo. Takže já jsem se sice teda do toho takhle hlásil, nakonec to dopadlo, jak to dopadlo, dostal jsem asi 10% hlasů na to, že jsem začal v podstatě 5. září kampaň a 23. září končila, tak si myslím, že to nebyl tak špatný úspěch, ale přesto. Ale co mě tady chybí, a to je opravdu problém, že zatímco ta pravice se dokázala sjednotit, já neříkám, za jakým účelem a jak to dopadá teďka, to jsem vlastně řekl, jak to dopadá, že to vůbec nefunguje, ale proč se sjednocoval, třeba tam opravdu byly pozitivní myšlenky, třeba to opravdu mysleli dobře původně, jo? Ale ta levice nebo ta opozice se není schopna vůbec sjednotit a to je to, co já mě hlava vůbec nebere, protože já když to vidím, jak jsou malý strany a straničky a malý hnutí a hnutíčka, jo, vede toho je tady velký ANO, vede toho je tady, já nevím, střední SPD a oni se nedokážou sjednotit a to si myslím, že to je ten problém, protože kdyby se dokázali sjednotit, tak ten, on se říká, že psí hlas do nebe nevolá, ale ten hlas těch milionů lidí už by začal volat do nebe, možná i na hrad, možná i já nevím někam a třeba by se podařilo něco změnit do té doby, protože ta republika to dlouho nevydrží. Nevydrží to průmysl, když vidíte, jak ty firmy začínají padat, když vidíte, jak to prostě vypadá v ekonomice, jo, že si, když není člověk ekonom, tak si může libovat, že je velký výběr DPH, že jo. Takže si neuvědomuje, že je to z toho, že vlastně že je šílená drahota a z toho, že potom nebude mít žádný výběr z jako roční výběr daní, jo? Protože pokud ta firma třeba investuje všechny ty peníze, jo, které má vlastně z provozu i potom nic nezbývá, protože ho těžko zaplatí energie, tak já si neukážu představit, jak potom bude platit daň z příjmu právnických osob a kolik to bude. No nic, jo, nebudou mít příjmy. Zmizeme si nic, jo, prostě, když prostě jsou tak obrovský náklady, tak ta firma se může snažit sebe víc, ale prostě ten zisk nevygeneruje. A pokud nevygeneruje zisk, zejména tak jako ten živnostník, pokud nevygeneruje zisk, tak neodvede žádný daně. Jo, a to, že teďka se vybírá velký DPH, no to je hrozně hezký, ale to je trošku o ničem. To DPH se vybírá hlavně proto, že lidi ještě mají úspory a lidi ještě nakupují. A já znám spoustu lidí, kteří říkají, příští rok to bude stát za kulový, tak si ještě letos užijeme a příští rok budeme sušit ústa, abych byl taky decentní. Takže to v DPH v podstatě dělá koncový spotřebitel, to je ten občan, že? Přesně tak. Ale chtěl jsem se vás zeptat, pane Noveský, navazuju na to, co jste řekl ty politici. Ano, já tvrdím jednu věc. Jsou tady dvě opoziční strany. ANO a SPD. Já osobně působím na poslance, které znám z SPD, aby, a to je včetně jejich předsedy Okamury, aby začali konečně dvě věci. Za prvé jednat mezi sebou, přestat se navzájem okopávat kotníky a začali jednat společně s tím jádrem z ODS, které pamatuje, a jsou tam takový i ve vládě, kteří pamatují ještě Václava Klause, staršího samozřejmě, a nesnaží se získat na svoji stranu pro záchranu republiky aspoň 10 těch poslanců z ODS, tak, aby tato strašlivá protilidová, protičeská vláda padla. Myslíte si, že to je to, co já takhle na ně tlačím, že to je blbost? Tak já si myslím, že to, co děláte, je velmi, velmi dobré. Já se přiznám, já se politikama stýkám pouze, když mě požádají odbornou radu z hlediska energetiky. Takže pak jim hrozně rád odpovídám, ať je to politik z ODS, ať je to politik z já nevím, ČSSD, ať je to politik z ANO, ať je to politik z SPD. Mně je to úplně jedno. My, jak jsem říkal, ta naše Národní rada obnovy,
tak to je apolitický sdružení odborníků a naším cílem je vlastně poskytovat všem stranám a hnutím, které si řeknou, tak jim poskytovat odborné, odborné rady, odborné informace z hlediska energetiky, co se s tím dá, co se s tím musí dělat, abychom přežili. To, že to vládní samozřejmě neposlouchají, to je zase jiná věc. A tam já se bojím toho, že možná těch 10 poslanců, nevím, jestli se vám podaří sehnat, protože ona ta ODSka má docela disciplínu, oni vědí, že v momentě, kdy se to trošičku začne dorobit, takže to spadne celý a že... A oni, víte, já jsem slyšel od jednoho člověka právě dost vysoce postaveného, nebudu samozřejmě jmenovat, tak říká, každý den je dobrý, každý den je dobrý. Ano. Říká, teď už je to lepší, každá hodina je dobrá. A já se bojím, že to platí stále. Víte, já totiž tvrdím jednu věc, já prosazuji tady v rádiu a znovu říkám, máme hodně posluchačů a vadíme tomuto režimu, proto taky jsme obžalovaní a budeme čelit soudu. Já vím, jsem slyšel, no. Tak, protože vadíme, protože říkáme pravdu, tak podporujeme všechny demonstrace, které jsou namířené proti této vládě. Podporujeme zítřejší demonstraci k tomu, k té televizi. Už jsem tady několikrát podporoval a podporuji demonstraci 26. na Letné. Říkal jsem, že by bylo ideální, kdyby se na Letné sešlo aspoň 300 tisíc lidí, aby ta vláda viděla názor lidí. Ale, pane Nebeský, samotné ty demonstrace, a to je taky můj názor, tuhle tu vládu, která si vůbec nějak nerozhodí, oni na ně kašlou, na ty lidi. Paní Pekarová, co si plete ty svety, tak to řekla jasně. Ono jim vůbec nejde o lidi. Každá hodina je dobrá, jste říkal. Ale jak tedy ty lidi a jak tedy ti se můžeme stát, aby jsme vůbec přežili tuhle vlády, aby jsme se jí zbavili? Vy jste si na to bohužel odpověděl. Vy jste si na to odpověděl už předtím. Vy jste říkal, oni volby, letos potvrzení. Bohužel. Bohužel, jako řekněme si to tak, že ty lidi prostě pořád mají pocit, že to ještě není tak zlý a já se přiznám, já jsem odpůrce jakýchkoliv násilných akcí. Já jsem od jak živa byl odpůrce násilných akcí. Já taky. Já nejsem pacifista. Když bude potřeba, tak já můžu jít střílet na obranu České republiky, ale pouze na obranu České republiky a nebudu chránit Českou republiku někde, já nevím kde, někde v Tramtárii, jo, abych to tak řekl, protože Česká republika je moje vlast. Takže já půjdu hájit a jako nebudu s tím mít žádný problém. Ale jako násilné akce, a zvláště v rámci České republiky, já v žádném případě neschvaluji, já to vidím jako velký problém. A samozřejmě ta vláda se toho chopila, lidi jí věřejí a víte, tady bohužel platí jedna věc. Ta je přísloví, které já jsem dlouhý léta nechápal a pochopil jsem až teď. Největším nepřítelem demokracie je volič. Ano. Bohužel. Ano, bohužel je to tak. A on Winston Churchill říkal ještě jednu velmi dobrou věc, kterou by se měli uvědomit všichni lidi. A on tvrdil totiž, nevěř státu, když ti dává peníze. Nejdříve ti je sebral z peněženky právě on. Ano. Vincent byl velmi moudrý pán. Ano, byl velmi moudrý. Ano. A tady právě, já jsem si říkal, znova říkám, ty demonstrace jsou opravdu takovým ukazatelem mínění národa. Ale pak přijde k tomu lámání chleba a vysvětlete mi, pane Noveský, vy se to tedy už řekl, ještě se mají ty lidi dobře. Ale co když nám ten ČES a ty plynárny opravdu zdraží po toho nového roku ještě víc takhle drahé ceny? Z čeho to bude většina lidí platit? No, takhle, oni tam je to takzvané zastropování, jo? Takže ono by se to mělo držet na tom zastropování a tím se okrádej, říkám, ty budoucí generace. Ale upřímně řečeno, tak jak to dneska funguje, respektive nefunguje, tak žádná cena není dost vysoká. Žádná cena není dost vysoká. A víte, existuje třeba, já jsem tady už na kousty povolenky, jo? Jak jsme se o tom bavili, ty povolenky. Jo? Ano, tak ano. Tam je třeba, existuje studie, ta se samozřejmě u nás nikde nepublikuje. A existuje studie jedné význačné renomované západní firmy, která říká,
že v roce 2030, což není tak dlouho, to je za nějakých 8 let, v roce 2030 bude 95% všech evropských povolenek platit tři státy, Polsko, Rumunsko a Česká republika. A ta studie říká, a teď se dešte, prosím, ta studie říká, dneska máte v těchto státech, a zejména v Československu, strašně nízké ceny. Ale ty ceny se v tom roce 2030 vyhoupnou daleko, daleko více. Proč to má odníst právě Polsko, Česká republika a Rumunsko? Protože vyvážejí energii. No, protože, já pokud vím, tak Poláci nevyvážejí. Protože máme uhelný elektrárny. No to nevadí, ale musí platit za ty povolenky CO2. A vemte si, to jsou ty paradoxy. Na jedné straně CO2 se jakoby se ho snažíme zbavit. Mm. U nás teda CO2 není, u nás byl problém s emisí z elektrárny, ty emise, to se podařilo díky popilkování, odcíření, se podařilo opravdu ty emise snížit celkem na minimum. Mm, Z jádra nejsou vůbec žádné emise. Jo? Ale vemte si, že to CO2 dneska třeba chybí. Takže dneska si stěžuje Kofola, ten řecký původně řek, teda ten majitel Kofoli si stěžuje, že CO2 není a respektive je rehlý příliš. Mm-hmm. Rozumíte, tak to je, na jedné straně ho tady máme moc, jo, a musíme se ho zbavovat, jo. Pak zase dokáže teroristický stát, možná se časem zjistí, který z těch států to byl, jo, který zlikvidoval Němcům a Rusům to potrubí, jo, tak dokáže vypustit tolik CO2, jo, díky tomu metanu, jo, protože si vemte, že tam vyběhly miliony, desítky milionů kubíků zemního plynu vyběhly z toho potrubí, který byl tím teroristickým útokem narušený. Ano, ano. Jo. Tam byla 50-metrová díra. Co si budeme povídat, tady prostě my tady se honíme za nějakýma chimérama, a celý svět se na nás kouká, že jsme blázni. Hmm. Že jsme blázni a oni z toho profitujou. Jo, to je stejný jako to embargo. Když jsme si vzpomínali to embargo, tak z toho embarga, kdo z toho profituje? Jo, profitujou z toho a i z ropy, i z plynu vlastně. Profitujou z toho Číňani, profitujou z toho Američané, profitujou z toho Indové, a dokonce i třeba Saudská Arábie, která kupuje obrovský kvanta ruský ropy. Ano. Za dumpingové ceny nebo diskontované ceny. Jo? A pak do Evropy samozřejmě už jdou normální ceny. To též, jako jak jsem říkal, to LNG, když ho koupí Američani od Rusu, tak ho koupí samozřejmě za nízkou cenu, ale do Evropy už to jde za americké ceny. Teda ne za americký, myslím tím za ceny, které Amerika stanovuje pro Evropu. Tak, ano. Nikoli ty, které jsou v Americe, jak jsme si o tom povídali. Další věc, která by mě zajímala, pane Noveský, já jsem nedávno slyšel našeho pana premiéra a potom v televizní debatě, já teda na televizi nekoukám, já jsem tu viděl ten záznam té televizní debaty na internetu, paní Richterová, ta místopředsedkyně poslanecké sněmovny, to je ta, co taková ta plačka, jak tam je, jo, ona pořád brečela ze začátku, tak ta tvrdila na otázku, jak na tom bude s plynem Česká republika příští rok, když letos budeme v podstatě na hraně, abychom to vůbec přežili, tak ona řekla, že za to všechno může Putin. Jo. Tak já teda nevím, jestli nám Putin zavřel kohoutky, anebo jestli jsme si je zavřeli Evropská unie sama. Tak takové jednoznačně jako ta válka na té Ukrajině není dobrá věc. No není, samozřejmě, žádná válka. Problém je v tom, že už dávno předtím Evropská unie se začala chovat jak idiot. Doslova do písmena jak idiot, začala vymýšlet. To byl ten případ toho Moldavska, o kterém jsem tady hovořil. Protože všude byly dlouhodobý kontrakty, protože je vždycky v zájmu každého dodavatele. A to je úplně jedno, jestli ten dodavatel je Katar, nebo Rusko, nebo Spojený státy americký. To je úplně jedno. Zájem každého dodavatele je, aby měl kontrakt na dlouhou dobu. A pokud možno za nějaké fixní ceny, nebo nějaké ceny, které nějakým způsobem na něco navazují. Jo? Protože třeba si vemte, že
ty ceny, které byly, a třeba vím, že Katar jako odmítá zásadně, říká 15 let a radši 25 let kontrakt. Jo, třeba. Ano, ano. A třeba ta Moldávie měla ten kontrakt, který říkal jsem, skončil v roku 2021 a bylo to za 3,50 korun kubík. Jo, za 3,50. Jo, byl kubík. No a oni prostě najednou poslechli Evropskou unii, protože Evropská unie říká, my nechceme dlouhodobý kontrakty, my chceme spotové ceny. Takže oni prostě ten kontrakt neprodloužili a najednou začali plakat, protože spotové ceny najednou vylítly nahoru, protože tady došlo k několika věcem. Za prvé se nesprovoznil Nord Stream 2. Nord Stream 2 byl připravený, kompletně naplněný, natlakovaný, okamžitě na spuštění. A to by bylo dalších 55 miliard kubíků zemního plynu ročně do Evropy, speciálně do Německa. Nord Stream 1, ten v tu dobu fungoval, 55 miliard kubíků ročně, absolutně bez problému. Ještě fungoval taky Jamal. To byl plynovod, kterým se dodávalo přes Polsko. Ano, ano, ano. Takže Poláci taky řekli, že už nechtějí ten lacinej plyn, že oni ten plyn ideologicky nejsou schopni spalovat. Takže si domluvili si s Norama, že se postaví z Norska plynovod podmořský, který se kříží paradoxně s tím Nord Streamem. Jo? Takže si postavili plynovod, ten plynovod se teďka zprovozňoval. No jo, jenže Poláci mají problém, protože ty zlí Norové jim odmítají dávat ty ceny, které jim dávají ty ještě zlejší Rusové. Ty hodní Norové. Ty hodní Norové chtějí ty vysoké ceny a Poláci by chtěli ty nízké ceny, které jim dávají ty zlí Rusové. Takže tam je obrovský problém. Jo? A oni mezi tím vypověděli Jamal. Ten Jamal v podstatě se přestalo přes něj dodávat do Polska, do Německa. A dopadlo to tak, že ten Jamal se paradoxně v loni otočil, ten tok plynu, a vlastně šel plyn přes Nord Stream 1 do Německa a z Německa potom šel Jamalem do Polska. Rozumíte, to bylo úplně prostě protismyslný. Paradoxní, protismyslný tok plynu u nás, kdy celý ty léta, jak jsem říkal, až do roku tuším 2011, jestli se nepletu, do roku 2011, od toho roku 67, respektive pak teda 72, kdy se zprovoznil tranzit, tak od roku 72 do toho roku 2011 k nám pořád tekl plyn jedním směrem. To znamená přes Slovensko, přes Českou republiku do Německa. Jo? A od toho roku 2011 k nám teče plyn, nebo tekl plyn přes Nord Stream 1, přes Německo a přes Horu svatý Kateřiny k nám tekl plyn vlastně ze západu na východ, což je dost nelogická cesta. Takže Nord Stream 1, Nord Stream 2 mimo provoz, Jama už byl taky v podstatě odstavený na tom plynovodu, na který vlastně navazuje náš transitní plynovod, který dneska teda pořád ještě zásobuje Slovensko, Rakousko a ty další země, tak na tomto plynovodu Ukrajinci zastavili tu Kochranovku nebo Sochranovku, jak se jmenovala ta stanice, čímž o třetinu snížili průtok na tom jednom plynovodu, myslím, že na Sajuzu, protože tam se ty plynovody potkávají, tak snížili průtok, ale pořád to teklo, jo, pořád to teklo, jo, nebo teče, ale upřímně řečeno, Techstream, který je ze spoda, tak to je vlastně další zdroj, tak ten taky má určitou omezenou kapacitu, takže ty kapacity se výrazně snížily do Evropy a tím, že se nepovolil Nord Stream 2, což v podstatě bylo na obrovský apely, dokonce tam chtěli dělat impeachment a něco všechno prostě v tom, protože že Trump odmítal zakázat zprovozněný Nord Stream 2, jo, odmítal nějaký akce proti Německu, až potom, když odstavili Trumpa, že jo, tak vlastně ten Biden jako to odsouhlasil, ale tehdy se vlastně Američani strašně báli, protože jejich drahej pro Evropu, drahej LNG by se tady vůbec neuplatnil.
Jo, vůbec by se to neuplatnilo, jo? Protože upřímně řečeno, jako vy si budete kupovat, já jsem na to narazil při diskuzích tady s burzou, kdy ty burziáni říkali, no ale ten plyn pro tu Evropu by se všechen měl nakupovat přes burzu, protože to je úplně nejlepší a to je úplně špičkový. A já jsem se toho jednoho z těch šéfů zeptal a říkám, prosím vás, a jak vy přinutíte Němce, aby oni přestali, to jsem netušil, že někdo odstřelí ten odstřelí jedničku a dvojku, ale jak vy přinutíte Němce k tomu, že přestanou odebírat plyn za 6 korun a budou ho kupovat za 25 korun kubík? To si fakt myslíte, že ty Němci jako do toho půjdou? Takový koncern BASF, což je obrovský koncern německý, který prostě je na tom postavený a to zvyklý. Kvůli ten si tehdy udělal tu soukromou firmu Wintershall, která byla vlastně jenom na ty dodávky plynu, protože RWE tehdy byla taková konkurence trošku v Německu. Jo, takže já jsem říkal, vy jako si fakt myslíte, že ty Němci se vzdají dobrovolně 6-korunovýho plynu a budou kupovat 25-korunový plyn. A ten z té burzy prostě skoupil uši a byl sticha. Protože na to není odpověď. Logicky na to není odpověď. Ano, není. No ale teďka otázka. Máte představu, pane Noveský, jak bude vypadat, dejme tomu, konec zimy, protože ty zásobníky, které máme, tak z těch 11 nám 2 patří a těch 9 jsou prodaný Německu a odmítla naše vláda právě žádost vás, odborníků, o jejich nákup. Takže když budou mít Němci málo plynu, když nepojede ani Nord Stream 1, ani 2, tak nepustí si oni nakonec ten plyn od nás, který my jsme zaplatili v německých zásobnicích, sobě do Německa na nás se vykašlou, my budeme bez plynu? Víte, tohle to bohužel nelze vyloučit. To je právě ten problém, proto jsme říkali už tehdy minulý vládě, ale i ty nový vládě, i když tady nebylo vlastně komu moc to říkat, protože tahle ta vláda vůbec nemá zájem o energetickou bezpečnost, tak bohužel prostě jsme říkali, ty zásobníky, kdy nám nabízelo RWE, to nabízelo na prodej za těch 6 zásobníků, nabízeli za cenu jednoho. Oni nabízeli 6 zásobníků za cenu jednoho, čili absolutně výhodný kauf pro Českou republiku, který by zvýšil energetickou bezpečnost. A my jsme řekli, je potřeba to koupit a je potřeba zahrnout ten plyn v tom do státních hmotných rezerv. Protože státní hmotné rezervy máme v tom nějakou naftu, máme v tom, já nevím, různý šroubky, různý ingoty, různý jiné věci, samozřejmě nějaký potraviny a tak dále, ten plyn tam bezesporu také patří. A stát se na to prostě vykašlal. Stát místo toho koupil nějakých 228 milionů kubíků. Mimochodem tyhle ty zásobníky toho, co RWE nabízelo, tak mají kapacitu 2,7 miliardy kubíků. Stát koupil asi 228 milionů kubíků, čili 0,228 miliardy. Jo? A tehdy za cenu 37 korun, že jo, když tehdy byla na burze 25, to už jako, to byla něčí velká domů, ale to už jako nám nepřísluší. Samozřejmě k těm datům se stejně nikdo nedostane. To je jenom to, co oficiálně bylo puštěno do světa. A stát ale dneska tam na to nemá v podstatě žádnou páku legální. Jo, protože ty obchodníci, ten plyn totiž nepatří ani těm Němcům, kteří ty zásobníky vlastní na českém území. Ten plyn patří obchodníkům, kteří si ho tam uskladnili. A ty obchodníci samozřejmě ho mohou prodat tomu, kdo jim dá zajímavější nabídku. A já se obávám, že tam prostě nás vždycky jako můžou přeplatit, já nevím, Němci třeba, nebo prostě někdo jiný, ale hlavně šponuje to cenu. A my jsme ty zásobníky chtěli z důvodu energetické bezpečnosti, to znamená, aby ten plyn tady byl a za další, aby nám to pomohlo držet rozumné ceny. Ano. Protože když do toho v létě, když letošní léto bylo úplně jiný, protože tady to byla politika, no, tady se jednalo čistě o politiku, nikoliv o ekonomiku a o to, já říkám, byla to ideologie letos. Ale pravidelně vždycky byla v zimě cena plynu nejvyšší a v létě cena plynu nejnižší. Ano. Proto vždycky v zimě, když se zásobníky čerpaly, tak se prostě čerpaly a celý léto, kdy ta cena plynu byla nízká, tak se plnili, aby
na podzim, vždycky v tom září, říjnu, prostě byly naplněny na těch 100% nebo 99, to je jedno prostě, aby byly naplněny. Ano, ano. A to bohužel tato vláda prostě tuhle tu ideální možnost nevyužila. Takže jak to dopadne, ví Bůh. Tady je otázka, jaká bude zima. Jestli bude zima mírná, tak je tady určitá šance. Jestli zima nebude mírná, tak máme smůlu. No takhle, zatím meteorologové předpovídají, že má být mírná zima. Tak já se obávám, že nám tedy ta zima zatopí paradoxně. Protože... Já jsem psal někdy v dubnu, bohužel jsem fakt jako někdy, oni ty naše věci většinou bohužel vycházejí, většinou netušil jsem, že to bude takové, třeba v roce 2020 jsme predikovali spoustu těch cen a spoustu věcí, které se splnily, já nevím, 20, 21, jo, za 2, za 3 roky, ale tentokrát se to začíná všechno plnit dříve a já jsem napsal, někdy 13.4. jsem psal v rámci nějakého rozhovoru, jmenovalo se to Zmrznete. Živí vám budou závidět. Stop ruskému plynu, dopady ceny skrytá pravda. Jo, to tehdy vyšlo v parlamentkách a tam je to takhle celý rozebraný právě a tam je to opravdu podaný i z toho důvodu, protože upřímně řečeno, ono je potřeba totiž si taky uvědomit, že v tom plynu je tolik energie, že kdybychom měli veškerý ten plyn, protože oni se tady spotřebovali 9,4 miliardy kubíků, letos to bude určitě méně, i díky těm šíleným cenám, jo. Ale těch 9,4 miliardy kubíků, to je v podstatě jakoby dalších 6 jaderných elektráren, které by tady museli vzniknout, kromě těch stávajících dvou, co tady máme, kromě Temelína a Dukovan, by se jim muselo postavit 6 nových jaderných elektráren, aby dokázali tu energii v tom nahradit. Ano, ano. Ale víte, co mě teda teďka hrozně na závěr první hodinky, poslední otázku, pane Noveský, myslíte si, že ten náš průmysl to vůbec, tohleto šílenství naší vlády přežije? A nebo zkrachuje průmysl a česká ekonomika půjde ve psí? Já se obávám, že ta vaše vize, jaksi, nebo ten váš názor, anebo půjde ve psí, takže bohužel to je bohužel správné. To je bohužel správné, protože to prostě není možný přežít. A když si ještě vezmete, co udělali teďka Němci, že investujou nějakých asi 5 bilionů korun českých do podpory svých průmyslových podniků. Ano, ano. No, tak to jako, to nás prostě úplně, to ty naše podniky úplně prostě vyautuje. Ano, ano, ano. No, tak... vemte si, že dneska už je problém třeba, dneska jsem slyšel informaci, nevím, jestli je verifikovaná, ale asi to tak odpovídá, že čeští důchodci a čeští lidé už si kupují, já nevím, máslo, já nevím, 60-65 korun, jo, za máslo. A to ještě ke všemu máslo, které je vytáhnutý někde z nějakých rezerv, kde to bylo zamražený, čili není to nic čerstvýho, ale jako snad se to pejdá jíst. A údajně se nechal šéf Madety se údajně nechal slyšet, že jeho výrobní náklady nebo ty výrobní náklady, které oni mají, jsou kolem 80 korun na to máslo. Kdo to zaplatí? Tak si to řekněme, jak to bude dál. Pane Noveský, řekneme si to. Já jsem slyšel od něj, jako když to povídal, já teda jsem se s ním takhle nepotkal, bohužel ten pan Teplý je velmi chytrý člověk a jako ten obrovský podnik, ty Madety řídí perfektně a všechno, ale já jsem od něj prostě slyšel, že ani on to není schopen utáhnout, takže prostě ta Madeta může padnout. Já jsem to taky četl. Třeba takový podnik, jako je Madeta, tak to je něco šíleného, rozumíte? Pokud nám odejde kvůli cenám Škodovka, pokud nám odešla Draslovka, Kolín odchází, výrobu přesune do států, do Spojených států, kde je to lacinější. No tak jsme blázni, nebo jsme šílenci, nebo tady máme někoho šíleného, kdo to tady řídí, neřídí. Tak je to správné. Pane Nevesky, máme 20. hodinu, takže teďka bude následovat čtvrt hodinky přestávka. Zůstaňte prosím připojení, pustíme tam nějakou muziku, aby si naši posluchači mohli třeba udělat kafe. A vy, vážení posluchači, můžete psát... Dokovat mají na čem. Prosím, dokovat máte na čem. Ano, ano. A vy můžete psát už teď dotazy na pana Noveského na telefon 731 720 756 do studia Beta.
a ve 8:45 se s panem Noveským opět uslyšíme, budeme si dál povídat a můžete volat i přímo do vysílání vaše otázky a připomínky. Pane Noveský, buďte prosím připojen a za 4 hodinky se budu těšit na nasyčenou, ano? Mějte se zatím. Zatím. Máme po přestávce a já opět volám pana Noveského. Pane Noveský, slyšíme se? Ano, slyším vás dobře, ještě jednou dobrý večer. Taky ještě jednou dobrý večer. Máme tady hodně dotazů od posluchačů, ale já se zeptám, já jsem se dozvěděl od Soni Zikmundové o přestávce, že polská firma Orlen, která u nás teda taky je monopolní, dneska to tam tady koupila všechno od státu, je to státní firma polská, tak má nasmlouvaný od Ruské federace na rok 2023 3 miliony tun ropy. Tak jak je to možné, že oni to berou a my tady nebudeme mít nic? No, no stejně, 3 miliony tun ropy zase není úplně tolik, jo, protože když si to vezmu, tak my vlastně v podstatě jsme nějaký 3,5 miliony tun, taky jsme brali. My jsme brali teďka 7 milionů celkem a z toho, já nevím, 50% řádově šlo z Ruska, když ropa teda není úplně moje komodita, jo, ale tu ropu jsme taky brali z Ruska, protože to jsem šel povodem družba, že jo, od toho roku 1962. Jo, to šlo nejdříve do Blavy, teda do Bratislavy, a pak to šlo až někdy v 65. To šlo až do Záruží, jo, tím ropovodem. Jo, to znamená, tady my prostě stabilně jsme brali těch 7 až 9 miliard, myslím Česká republika, protože původně to bylo nějakých 8, pardon, ne miliard, milion, ano. Je to trošku jinak, jo. A do toho roku 89 vlastně se bylo kolem nějakých asi tuším 17-18 milionů tun ročně, ale to bylo Česko a Slovensko, jo? To bylo dohromady Česko-Slovensko. To znamená, ty Maďaři podle mě mají, nebo ty Poláci mají nasmouváno 3 miliony tun ropy, no tak mají to nasmouváno, no tak jako oni asi mají vládu, která když pochopila, že ty Poláci potřebují ropu a potřebují tím pádem mít naftu, potřebují tím pádem mít benzin, potřebují tím pádem mít LPG jo, a další produkty, protože ropa je samozřejmě taky chemická surovina, že jo, pro chemický průmysl. Ano. Tak si to nasmlouvali, no tak jako, co k tomu dodat? No právě, co k tomu dodat? Naši to nedokážou, jo. No. Víte, já jsem si vůbec myslel, já jsem na to téma taky psal někdy na jaře, už jsem na to psal hnedka na jaře, někdy jsem psal návrh na referendum. Já jsem říkal, kdyby lidé totiž možná tušili, protože jich se každý ptá, a chcete ruskou ropu nebo nechcete, chcete ruský plyn nebo nechcete, tak samozřejmě každý pod dojmem toho, že si říká, tak je to vlastně jedno. Tak on řekne, no tak já vlastně, když ty Rusové jsou takový zlí, tak já to od nich nechci, že jo. Ale kdyby se jich někdo zeptal, souhlasíte s tím embargem a nevadí vám, že budete platit za jíte pohonných hmot, já nevím, 50 až 100 korun, jo, a že může být dokonce přídělový systém. Ano. A nebo nesouhlasíte s embargem a trváte na tom, že budete platit 35 kaček za jíte, tak co si myslíte, že by ty lidi řekli? A to též u zemního plynu, jo? Ano, ano. Kdyby se jich zeptali, souhlasíte s embargem na ruský zemní plyn a nevadí mi, že za kubík zemního plynu s LNG, který může být do návrhu EU dokonce na příděl, budu platit i více než 70 korun, což dneska už se k tomu blížíme. A nebo kdyby řekli, nesouhlasím s embargem a trvám na tom, že za kubík zemního plynu budu platit maximálně 15 korun. Jak si myslíte, že by ty lidi odpověděli? To záleží na to, jestli by uvažovali a nebo jestli by byli pod vlivem propagandy. No, tak tady už končí propaganda. Jak máte položena čísla, tak už končí propaganda. To je pravda. Pokud tomu člověku řeknete, chcete, nechcete, a pak mu řeknete, jaký jsou z toho dopady, když on se rozhodne, tak já se obávám, že jako ta propaganda by šla úplně bokem, protože ty lidi vidějí, co mají v peněžence, respektive co tam nemají. A pokud má někdo platit 35 kaček za litr nebo 100 kaček za litr, tak si to samozřejmě se cakra rozmyslí. Pokud má někdo platit 15 kaček za kubík nebo 70 kaček za kubík plynu, tak si to taky asi rozmyslí. A přesně tohle to, já si takhle odůvodňuji,
že ty volby dopadly v loňském roce tak, jak dopadly, a teprve teďka po volbách zašly ty demonstrace, protože se to dotklo těch lidí v peněženkách. A bude hůř. Ano, souhlasím s vámi. A podle toho, co já bohužel s těma lidmi, když s nimi diskutuju, tak ještě stále, jako pořád spousta lidí říká, ale teď ono to nějak dopadne a ono to bude a ona ta vláda vlastně nás nenechá padnout, teď oni přece, a nejvíc mě vždycky dokáže rozesmát, a ono je to spíš pláče, ono je takový ten smutný smích, jo? Spíš plačtivej. Když někdo řekne, ale přece ten ČES, když to takhle prodává za ty příšelný peníze, tak on to přece nebude dělat dlouho. Kam by to prodával tu elektřinu, kdyby to tady všechno zkrachovalo? Tak to se člověk musí zasmát a říct, no tak ČES se pokusí, už se stavějí linky, že jo, další ven mezistátní, tak ČES samozřejmě se pokusí to vyvízt a vyveze to za daleko dražší peníze a jemu je to ukradené, co se tady stane. Protože přesně tak. To jako, co si budeme povídat. Sice údajně v ČESu je asi 70% státních, ale já nevím, kdo tam ten stát zastupuje, se přiznám, protože upřímně řečeno, nějak to nefunguje. Taky nevím, já to zjistím. Tak jdeme na otázky posluchačů a hned ta první je velice závažná. Dobrý den, máme plynové topení, ale pořídili jsme si nový kotel na dřevo. Když je to teď tak drahé, ten plyn, říkali jsme si, že zkusíme snížit domácí teplotu. Tady totiž vůbec nejde o 3 svetry. Při 2 dnech, při 16 stupních Celsia v bytě, vám začne všechno vrhnout. Oblečení, prádlo ve skříních. Věřím, že za 14 dní by se tam začaly obyvat plísně, píše Pepa z Ostravy. A je to pravda. Víte, takový, to je právě, a to jsme znova u toho, pokud vám nějaký ideolog řekne, teď jako my to vydržíme, tak to je přesně to, jak tady běhal ten vtip, a on to asi nebyl vtip, protože oni některé ty, zvlášť ty ideoložky, jo, tak ano. Jsou opravdu někdy docela šílený, když jako ona vám řekne, teď já se na tu televizi mohu koukat i při svíčkách. No, no tak rozumíte, z toho vám plyne. Jo, takže z toho vám plyne opravdu to, když potom vám začnou říkat, že vlastně může být všude 18 stupňů a vy přitom máte třeba v zákoně, že to vůbec není to, protože zákon říká, že v těch prostorách musí být taková ano, teplota. Ano. To je stanoveno zákonem a ten zákon nikdo nezměnil, takže potom nějaký ideolog vám řekne, ale tam má být 18 stupňů, jo. Tak to jako je hezký, ta ideologie, ale je to v rozporu se zákonami, když tady v tomhle státě se ty zákony bohužel moc nedodržou. Vůbec ne. Mám tady další takovou připomínku jenom. Dobrý večer, čemu se divíme? Hospodářství přece vedou ve kláci, píše Ivana. Tomu já se nemohu vyjadřovat, já jenom mohu říct, že to vedou neodborníci a to je ten problém, jo? Že pokud jako opravdu tady vítězí ideologie nad odborností, tak to vždycky špatně dopadne. Tady píše Luďa. Zdravím oba pány. Pane Novesky, prosím vás, za kolik má Maďarsko tu cenu plynu? Nedá se to už poslouchat, jak ty Maďaři porád pomlouvají. Děkuji za odpověď, Luďa. Tak Maďaři ty měli, nevím, jak to teďka je, protože tam taky jsou nějaké zase závislosti, jak jsem říkal, že oni, ta cena není vždycky úplně fixní, protože na něčem závisí třeba, já nevím, na nějakých zase dalších těch, jako třeba svého času cena plynu závisela, byla navázána na cenu ropy, jo? Tak zase to třeba navázané na něco jiného. A Maďaři to měli za 5,80, ještě na jaře měli za 5,80 kubík. Jo, to kupovali, ale samozřejmě to měli určitý kontrakt. A když to brali nad kontrakt, tak to potom brali za ty burzovní ceny. To je pravda, ale v Maďarsku, pokud vím, tak držejí tu cenu pro obyvatelstvo stále nízko, protože prostě ten plyn pořád mají laciný. A pokud se nemýlím, tak Maďarsko si nasmlouvalo s Gazpromem dodávky plynu na dalších 15 let za obvyklé tedy ceny pro Maďary. Jo, to si myslím, že jako samozřejmě jo, protože když si vezmete, opravdu se to se všechno nasmlouvává opravdu dlouhodobě. Ano. Poté si vemte, že třeba teďka ty Rusové samozřejmě, když jako ta Evropa řekla, my ten laciný ruský plyn nechceme, protože my máme rádi ten drahý plyn, že jo? Jo? Ale ideologicky čistý. Tak si vemte, že ty Rusové třeba teďka nasmlouvali
nasmlouvají do Číny nějakých 38 miliard kubíků, jo, což samozřejmě pro Čínu, jak když plivne, pro nás je to, my máme těch 9 miliard kubíků spotřebu, oni nasmlouvají 38, jo, ale nasmlouvají to na 30 let. A nasmlouvají to za 350 dolarů tisíc kubíků, což je nějakých asi 870 nebo 860, jo. Takže a celková kapacita toho plynovodu, třeba, který tam teďka natáhli, tak ten se bude zvyšovat, protože je třeba 61 miliard, jo, což je teda ještě o něco víc, než byl Nord Stream 1 a o něco víc, než je český Transgas, dneska teda Networkgas se to jmenuje, když to, už to není český Transgas, který má 55 miliard kubíků ročně kapacitu přepravní. No ale prostě evidentně prostě ty Rusové to dávají dál, dávají to dál a jo, stavějí terminály LNG, protože předpokládají, že samozřejmě ty Američani od nich budou to LNG znova kupovat, aby nám ho mohli tady ideologicky čistý přeprodávat, jo. Takže já si myslím, že ta Evropa se tím vlastně odsoudila taková prostě, já bych to řekl, že je to taková řízená sebevražda. Ale nechápu, kdo platí ty sebevrahy, kteří jsou v čele té Evropské unie, protože opravdu to je v podstatě svým způsobem sebevražda. Je. Tak nevydržel telefonující, tak ať zavolá za chvíli. Dobrý večer, pánové, děkuji za skvělého hosta. Měl bych dotaz. Cenu LNG za kubík se bude asi průběžně zveřejňovat. Máme ale představu o distribučních nákladech, včetně splynování, aby nás nevzali u huby, kromě výrobců a distributoři, ještě přístavní splynovací terminály. Děkuji za odpověď, Dan z Olomouce. Tak samozřejmě, Dan má pravdu, ale tam nejsou ty distribuční, tam jsou ty transitní poplatky. Jo, a tam je problém, že třeba ten Eemshaven, což je ten terminál, kde ČES koupil za vyšší jednotky miliard, koupil tam podíl na tom jakoby terminálu, ale ne jakože majetkově, ale jenom jakoby nájem, jo, tuším. Ano. Já ty detaily, ty smlouvy já neznám, se přiznám, jo, ty nejsou veřejný. Jo, ale tam samozřejmě stojí něco stojí, oni tomu říkají gazifikace, já jsem tomu vždycky říkal odpařování, ale to dá se tomu říkat i splyňování. Jo, takže to samozřejmě něco stojí, ale pak je problém v tom, že za prvé nejsou dostatečné kapacity plynovodu přes Holandsko do Německa. A za další ty německé transitní poplatky jsou velice drahé. Vody jak živa byly velice drahé. To znamená, že samozřejmě nás budou na tom natahovat. To je otázka, za kolik nám to dají, pokud vůbec ten plyn k nám doputuje, protože když začne opravdu tuhá zima, a proto jsem říkal, řekněte mi, jaká bude zima, já vám mohu říct, jak to vypadá s prognózou. Pokud opravdu bude vysloveně tuhá zima, tak se bojím, že ten plyn prostě přes to Německo nepřejde. Já se toho bojím taky, ano. To říkám s plnou odpovědností. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím vás i vašeho vzácného hosta. Tady posluchačka Stroubek, Soňa Brázdová. A já bych měla takový dotaz. My máme rodinný dům, vytápíme plynem, ohříváme plynem, vaříme plynem. A já bych se hrozně ráda zeptala, co by mi pan Noveský poradil, protože my přemýšlíme o tom, jestli si nemáme taky zřídit kotel na pelety, nebo jakým způsobem se máme do budoucna vlastně zajistit, jako, protože já si nejsem jistá, jako jestli bychom ten plyn vůbec dokázali uplatit. To je jedna věc, jestli vůbec bude taky. Taky vůbec bude. Jestli ale bude. Upřímně řečeno, jako pokud máte možnost, tak tam si myslím, že tam bude nějaká možnost i nějakého dřeva, tak upřímně řečeno, jako ten, kdo má možnost, jenomže to samozřejmě není v panelákách, to je v rodinném domku a ještě to musí být možnost, kdo má možnost mít dřevo, tak ten samozřejmě bude v určité výhodě. A upřímně řečeno, já bych třeba do toho dřeva docela šel, ty peletky nevím, jestli budou, jak budou, jo? Protože zase, vemte si, zase ty peletky se může stát, že zase někdo vykoupí, kdo je třeba mnohem silnější ekonomicky. Jo? Tedy když si vezmete jako v Německu 3x vyšší platy, 3x vyšší důchody,
Takže samozřejmě, pokud bude nedostatek peletek v Německu, tak jako nelze vyloučit, že ty peletky se vyvezou do Německa a vy ostrouháte. Ale to dřevo, pokud budete mít místní a někdo vám ho nařeže nebo vy si ho nařežete, tak prostě nějakým způsobem přežijete. V tom případě bych vám ještě doporučil jednu věc. Připravit se jakoby na ostrovní systém, protože Bůh ví, jak to dopadne s elektřinou. Dneska jsme exportéři, zítra být nemusíme. A udělat si ještě solární systém, v podstatě solární panely, udělat si malou solární elektrárnu na střechu, jestli máte i stodolu k tomu, tak klidně na tu stodolu, dát si k tomu nějakou malou baterku a když nic jiného, tak aspoň budete chvilku svítit nebo prostě vydržíte nějakým způsobem svítit, samozřejmě v omezeném provozu, ale prostě jakoby přežijete. Je to hrozný tohle to říkat, jo, opravdu dostáváme se zpátky do předminulého století, ale prostě takhle to bohužel dneska je s tou politikou Evropské unie a politikou české vlády. Já bych mohl posluchače poradit ještě jednu věc. Na místo peletek opravdu je lepší to dřevo, to se vždycky dá sehnat, i když je taky dražší. Ne, že je dražší, pane Kapal, my jsme teďka zjišťovali cenu, chtěli jsme nakoupit vlastně i s dědou, jakoby tkánem, jakože bychom si koupili dřevo, 60 tisíc plus 7 tisíc doprava, byla jsem docela šokovaná. Kolik toho mělo být? Duši, kolik mělo být toho dřeva? Kolik toho mělo být? 25-30 kubíků. Tak to jste teda šíleně předražený. No my jsme tří Moravy, že jo, tady urodná Hana, tak nevím, jestli tady máme třeba vyšší ceny, nevím. Asi jo, protože u nás tady na Křivoklátsku to dřevo je podstatně lacinější. Ještě i když to podražilo, tak je pořád lacinější. Aha, no, no tak manžel říkal, 25, no, tak a teď baborať? No právě, no. My teda, opravdu, my to, jsme, ano. Já bych poradil, jak je to úplně ideální. Existují krbová kamna, která se dají napojit na výměník a ten výměník se dá napojit na nezávisle na topení, takže se dá topit buď plynem, anebo těma krbovýma kamnama, který mají ten výměník napojený na topení. Jde to kombinovat. No, nebo, právě o něčem takovém jsme právě přemýšleli, protože nám končí vlastně příští rok fixace a já se bojím, že to opravdu neuplatíme. Mm-hmm. A na to, že jsme v 97. vlastně přišli o dům, vlastně připomínali. Ano. A vlastně doteďka jsme spláceli, jsme rádi, že jsme ten dům uplatili, že je náš. A teďka vlastně mám investovat další peníze kvůli čemu vlastně, jako za to nemůžeme. A teďka vlastně se obáváme, aby jsme o ten dům vlastně nepřišli. To se obáváte o důvodnění. To se musíme obávat všichni. Já si myslím, že se musíme obávat všichni. Tak jo, díky za zavolání. Strašně moc vám děkuju, popřeju vám pěkný večer. Musíme se snažit a třeba mezi tím se vymění vláda, třeba ta vláda začne fungovat a bude tady česká vláda, začne fungovat to je prospěch českých občanů a českého hospodářství. Ano, to ale musíme. Já říkám, pokud by to šlo takhle, tak to opravdu jde. Do zkázy. Ano, to jde opravdu do zkázy. Tak další dotaz, zdravím vám i hosta. Otázka, kdo prodal první privátní plynárenskou akciovou společnost německé společnosti RWE? Děkuji za odpověď, Marie z Moravy. Kdo prodal první, tak to se přiznám, to nevím, já jsem kdysi dávno jsem měl privátní českou plynárenskou, a to nebyla první, to byla privátní česká plynárenská a nekoupil ji RWE a vstoupil do toho jiný německý investor, ale to se přiznám, ona asi paní myslí, kdo prodal to české plynárenství jako takový. Ano, jako takový, asi ano. Tak to prodal tehdy, já nevím, v roce 2002 nebo 2003, to už nevím přesně kdy, tak to prodal tehdy současný prezident, tehdy předseda vlády, pan Zeman. Ano, to se prodalo za Zemana. Tak jdeme další na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Hačundová u telefonu. Pane Kapale, já bych prosím vás měla dotaz na pana Noveského. My jsme teďka objevili s manželem na internetu nabídku nějaké firmy, která nabízí uzavření smlouvy se spotovýma cenama.
podle toho, jak se budou hýbat ceny na spotových trzích plus nějakou malou denní marži. Jestli tedy tohle to je výhodné, jestli o tom něco ví. Pane Novesky, to je přesně na vás. Nešel bych do toho, bál bych se toho. Bál bych se toho, protože nevíme, co bude a jedna, nevím, jestli se jedná o plyn nebo o elektřinu, ale v každém případě bych se toho bál. Jasně. My jsme o tom právě přemýšleli, protože oni tam mají taky to zastropování, se taky týká to zastropování, takže v nejhorším případě, kdyby to někam jakoby vyrazilo, tak by jsme vlastně stejně zůstali na té zastropované ceně tou vládou, což je teďka vlastně u všech společností. No a je otázka, jestli byste zůstali na té zastropované ceně. Já se totiž děsím, že pokud byste si uzavřeli ty spotový, tak já nevím, jestli by se vás to, no to bych se musel podívat do zákona, jestli by se vás to týkalo. Takže tam rozumíte potom by, já nevím, to tam potom je smluvní ujednání, to nevím, to se vám mohu podívat, když tak mě nadiktujte, nebo pošlete, já vám řeknu svoji mailovou adresu, ivan@novesky.cz, pošlete mi když tak ten dotaz, ivan@novesky.cz, pošlete mi ten dotaz, já se na to naschvál podívám, to mě zajímá samotného. Super, já bych vám klidně poslala potom i kontakt na tu společnost, protože ona to byla docela zajímavá nabídka. Ty spotové ceny údajně teď jsou daleko nižší než ty zastropované ceny. A jen takovou rychlým dotazem na tu společnost, co volal manžel, tak pán mu řekl, že nás by se to týkalo, to zastropování. Takže buď bychom měli ceník z jejich nějakou docela malou marží, podle spotových trhů a v případě, že by to někam vyletělo, tak by přes tu zastropovanou cenu nešli. Pak by to mohlo být zajímavé. Ale záleží na zdení. Já se pak musím podívat. Na to, jako takhle vám to svojku neřeknu, tohle jsou zaprvé úplně nové věci, protože to jsou úplně nové změny v zákonech. Takže já na to se podívám. Zkuste mi to poslat, jestli mohu poprosit na ten mail a já vám na to odpovím, jo? Super, děkuji moc, děkuji pánové oběma a přeji hezký večer. Díky, naschranou. Naschranou. A jdeme na další dotaz. Tady dobrý večer, pánové, díky za super hosta a pořad. Chci se zeptat, odkud bereme teď hned plyn, když do Německa Nord Streamem už neteče? Pokud pojedeme na zásobníky, jak dlouho vydržíme? Myslíte, že zimu opravdu zvládneme skrze plyn? Moc děkuji a fandím Vladimír ze Znojma. Zdravím Vladimíra do Znojma. A my jsme tam měli kdysi plynoslužebnu ve Znojmě jako Jihomoravské plynárny, původně závod a pak z toho byla plynoslužebna ve Znojmě. Ale co se týká toho dotazu, tam je to docela zapeklitý, protože ten plyn teďka v podstatě jde z Německa. Je to částečně norský plyn, dokonce do toho může jít i něco málo toho LNG. Může do toho jít. Takže tam je to opravdu otázka, protože Němci tím, že mají plný zásobník a pořád u nich ještě není zima, tak totiž je zajímavá věc. Němci vlastně nebrali všechen plyn přes Nord Stream 1. Němci měli celkovou spotřebu, tuším, nějakých 90 miliard kubíků ročně. Jo? A z toho brali nějakých asi, ať nekecám, asi 50 miliard brali přes Nord Stream 1. Jo? A případně přes Jamal. To znamená, těch 40 miliard oni stále brali přes od Norska. To je tam pořád ten plyn chodil do Německa z Norska a brali plyn z Holandska, protože v Holandsku je obrovské ložisko, jmenuje se to Groningen, a to ložisko holandské ovšem je vytěžené, velmi brutálním způsobem bylo vytěžené, takže tam jsou různé lokální země, to si můžete najít, lokální země třesení a já nevím, kolik tisíc domů je tam poškozených nebo na zbourání přímo, takže Holanděni se bránějí a nechtějí dodržovat smlouvy, aby dodávali do Německa ten plyn z tohohle ložiska, aby to těžili čím dál tím víc, protože se jim to opravdu tam borčí, doslova do písmene. Ale oni ještě pořád tam něco dodávají, takže ty Němci vlastně mají ten plyn z několika zdrojů a teďka mají relativně malou spotřebu ještě, takže proto nám ho dodávali. Mm-hmm. Ale samozřejmě v momentě, kdyby došlo opravdu k tuhé zimě, tak pak se ta situace radikálně, rapidně a obávám se v náš neprospěch změní. Mm-hmm. Ovšem zase máme jednu výhodu,
Ale ona je to otázka, že vlastně Bavorsko v podstatě je zásobovaný víceméně jenom přes nás, to znamená, že nějaký plyn stejně by přes nás museli pustit, a je otázka, jestli by ten plyn přišel i do české spotřeby, nebo jestli by to šlo do Bavorska. A tam nebo bychom ho museli krást, jako to dělala Ukrajina svýho času. To jako, tak, samozřejmě, to hele, takhle, to já si pamatuju, to jsme řešívali vždycky, samozřejmě se o tom nesmělo mluvit, teď se o tom vlastně taky nesmí mluvit, že? Ale teď se o tom nesmělo mluvit, protože to byla Ukrajinská sovětská socialistická republika, že jo, součást Sovětského svazu, a oni prostě ten plyn opravdu kradli z toho, z těch transitních plynovodů, a my jsme to tady museli potom dohánět a museli jsme ten plyn vlastně, protože když se předával ve Wedhausu, nebo nahoře svatý Kateřiny, tak tam byli potom němečtí přebírači a ruští předávači. A my Češi jsme u toho jenom statovali. Jo? Ale tyhle ty předávači, prostě německý, ty neodpustili ani ně. To musel ten plyn být opravdu ve špičkové kvalitě, ve špičkovém množství, ve špičkovém tlaku, prostě všechno špičkový, protože jinak tam byly šílený penále. A to bychom odskákali my, protože v Kapušanech ten plyn do toho chodil z té Ukrajiny dost špinavý, řekl bych, s tlakem různým a s tou kvalitou, tak jako, no prostě se to muselo během toho přes ten transitní plynovod, který do dneška tady je, že jo, do dneška jako je funkční, když nefunguje tak, jak má, ten plyn přes něj nefouká z východu na západ, ale tak přes ten transitní plynovod a přes ty naše kompresní stanice se to muselo ten plyn vyčistit, vysušit, natlakovat, prostě takhle se to muselo udělat. A druhá část otázky byla, pokud bychom měli na zásobníky, které tady máme, o kterých mluvil premiér Fiala, jak dlouho by vydrželi? To se takhle nedá říct, víte, tam je totiž jeden problém. Tam je problém v tom, že ty zásobníky, zaprvé jsem říkal, ty zásobníky nepatří České republice a ten plyn v nich taky nepatří České republice. A ty zásobníky mají jednu velkou nevýhodu. Ty zásobníky jsou ideální na doplňování. My jsme právě v nich doplňovali, když právě nám ta Ukrajina dodala míň ještě a bylo potřeba do Německa dodat přesně to stanovené množství, tak se uvolňovalo i plyn ze zásobníku nebo se pouštěl do domácí spotřeby. Ale ty zásobníky jakoby nefungují jako samostatně. Oni potřebují, aby oni jsou vlastně jakoby doplňkové. Oni prostě vyrovnávají ty potřeby té sítě. Jo, toho, výkyvy toho tlakový, transit... ano. Výkyvy spotřeby. To znamená, když je prostě větší odběr, tak se opouští ze zásobníku, když bylo to, když, a v létě teda, když opravdu je minimální odběr a naopak ten rudí, tak se zase tlačí ty zásobníky, protože to není jenom, jak jsem říkal, o té ceně, jak jsem říkal, v té pevní části, to je samozřejmě o těch technických podmínkách, jo, takže ty zásobníky nejsou primárně určený k tomu, aby jakoby zásobovali jenom jakoby ty zásobníky plynem, protože samozřejmě tam navíc, jak klesá v tom ta aktivní uskladňovací kapacita, tak klesá i to denní množství, jo, protože tam je na začátku je největší denní množství, kdy jste schopen z toho zásobníku dostat jakoby nejvíc kubíků za den a na konci to prostě pronikavě klesá. Jo, takže ono to není jako, že tam mám tam tolik a tolik milionů a prostě můžu to průběžně pouštět z toho a nemusím mít žádný plyn jinak. Jo. Ono tak prostě to nefunguje. To je technická soustava, která má své zákonitosti. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Václav z Mariány Kupět, já vás zdravím. Pane Kapale, já bych se chtěl vás a vašeho hosta zeptat, jestli vám je známo něco o takzvané poválečný kancelářský pakt, který byl uzavřený vlastně hned po válce roku 49 o absolutní nadřazenosti USA nad Německem. Pokud by to tak bylo, bylo to na 100 let uzavřený, jo? A každý kancléř prý, nový kancléř, který je zvolený vlastně až do roku, já nevím, do roku 20 nebo 29, nebo tak jak to vychází, tak prý musí uzavřít další a další pakty s tou Amerikou. Pokud by to tak bylo, tak Amerika vlastně by představovala vlastně toho nejvyššího diktátora, který diktuje celý Evropě vlastně nebo Německu, jak má zacházet s energiema, jak má zacházet vlastně se zbožím, s výrobou a tak dále. Jestli o tom něco víte. Ano, víme. Jestli to není nějak tajný, ale ono to prej byl tajný nějaký. A za druhý, já bych chtěl na pana Noveského takovou
Jestli si můžu dovolit to upřesnit, pan Novesky na začátku toho pořadu řekl, mluvilo se o té demokracii vlastně a tak dále v té České republice a pan Novesky měl takovou poznámku, že největší nepřítel demokracie je vlastně volič. Já bych si dovolil říct poznámku ještě k tomu, jestli by to nějak bylo vhodné, že největší nepřítel demokracie je volič, který nechodí k volbám. To si myslím, že je výstižnější. To je si myslím výstižnější, že je to volič, který nechodí k volbám, protože ten se vlastně, to je vlastně parazit, že? Ten parazit je vlastně na systému okamžitým, ale neudává vlastně ten další vývoj vlastně té demokracie. A za další, prosím vás, je tady moc dotazů a málo času. Ano. Kdyby tady byl každý půl hodiny, tak by se nic neřeklo, nezlobte se. Dobře, děkuji. Tak se mějte, naschválnou. Naschle. Tak, pane mohu k tomu druhému, jenom k tomu druhému krátkou poznámku. Samozřejmě ta volba nohama, to obecně se říká, že je opravdu problém a že lidi volejí nohama, to znamená nejdou k volbám. Ale ty podzimní volby byly trošku jiný, nemyslím ty letošní a ty loňský podzimní volby, protože tam propadnou zhruba 1 000 000 hlasů, propadnou díky tomu nesmyslnému zásahu ústavního soudu. Jo, takže tam jako to jinak, samozřejmě pán má pravdu, ta volba nohama, to je starý problém. Jo? Ty lidi, kteří nejdou k volbám, si pak stěžují, že to by bylo padlo. Jo? Ale ty, co jdou k volbám, jsou ještě víc nešťastní, když patří do toho milionu. Co se týče toho kancelářského paktu, tak to jestli mohu poprosit, to řekněte vy, protože to tom já nic nevím, se přiznám. To existuje, to je pravda, to není žádný fake. A existuje to na základě toho, že Německo nemá dodnes uzavřenou mírovou smlouvu po druhé světové válce se Spojenými státy, proto je dodnes okupováno Američany a každý znově zvolený kancléř, který může být zvolený pouze se souhlasem USA, tak první cesta vede do Washingtonu, kde dostane notičky. Takže ano, tohle to tady existuje, bylo to na 100 let v roce 40. Ne 49, ale myslím, že to bylo v roce 47 podepsaný. Jo, ale tohleto opravdu existuje. Německo je, Spojené státy přes Německo v podstatě ovládají celou Evropu, protože Německo ovládá Evropu svojí ekonomikou, ale Německo samo je ovládáno Spojenými státy. A Spojené státy teď chtějí Evropu totálně ekonomicky zničit, protože přece je lepší, aby sem oni za velké peníze dodávali všechny výrobky, aby si oni stáhli všechny dobré fabriky a výrobní procesy. No a Evropa se stala, tímto se stává naprostou kolonií, takovou, jako je třeba byly kolonie 19. století v Africe. Tak a jdeme na další otázky. Dobrý večer, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat skvělého odborníka pana Noveského, zdali nám dříve vyhasnou jaderky nebo stačíme za rozumnou cenu dostavět nové bloky, o čemž dost pochybuji, protože to má stavět pochybný Westinghouse. Díky za odpověď a přeji hezký večer, Bohdan ze Slezska. No, tak já doufám, že ty bloky nevyhasnou a že se tady to podaří postavit. Je to zase otázka. Ono to, že tady 10 let nebo dlouho nejsme schopni postavit jeden blok, protože jsme vlastně nezahájili v podstatě ještě do dneška řádné výběrové řízení, které by zase bylo bez ideologie a bylo by postavený na ekonomických a technických parametrech, jako se to v energetice standardně činí, jo? Tak si myslím, že to jako je otázka toho, až sem přijde nějaká česká vláda a začne řešit českou energetiku. Takže já bych se toho dojde nebál. Tak máme další telefonát teď. Dobrý večer. Dobrý večer. Jednak bych se chtěla zeptat vašeho hosta, jako Jana z Brna. Chtěla bych se zeptat pana Noveského, jestli by mohl něco říct o tom, jak budou likvidované fotovoltaiky. Zda jsou firmy, které je prodávají, nuceny mít fond a budou garantovat to, že fotovoltaiky dosluhující budou likvidovat na svůj účet, nikoliv na účet státu a lidí. Jedna otázka. A k tomu pánovi, který teď volal, ano, je to na voličích, ale tentokrát hlavně na ústavním soudu. Tentokrát to podepsali tyto volby ústavní soud. Takže to je ta žába na prameni. Děkuji pěkně, přeji hezký večer. Naschledanou.
Takhle, ty fotovoltaiky, pokud mluvíme o tom takzvaném solárním boomu roku 2010, kdy se tady nastavují nesmyslné ceny a do dneška se soudějí lidi, protože bylo potřeba najít potom viníky, aby ty pravý viníci mohli v klidu užívat svoje miliony, miliardy. Tak ty fotovoltaiky, tam to bylo zajištěné tak, že Ministerstvo životního prostředí vydalo vyhlášku, kterou se stanovují poplatky a stanovují se firmy, které mají vykupovat a recyklovat. Jo? A vím, že ty majitelé podle výkonu, to znamená podle počtu panelů, v podstatě museli uhradit určité sumy, a byly to sumy v řádech milionů až desítek milionů, museli uhradit určité sumy na tu ekologickou likvidaci. Jak to je v současné době, tak to bych vám teďka lhal, ale myslím si, že je tady pořád teďka povinnost buď to výrobců nebo prodejců nějakým způsobem. Na to se musím podívat, to teďka nevím. Tohle je historie roku 2010 a vím, že kolem toho i probíhaly nějaké soudy a vím, že to dopadlo tak, že vlastně nebyly ty, protože oni chtěli ty majitelé solárních elektráren, chtěli nějaké ty peníze zpátky a vím, že nakonec to nedopadlo. Žádný peníze nedostali a ty firmy asi existují, které ty peníze vybrali nebo nevybrali, nebo neexistují, to už je taky otázkou. Ale peníze na to byly vybrány v každém případě. Tak a já bych jenom paní Janě řekl, že já s ní naprosto nesouhlasím. Ústavní soud nezavinil výsledky loňských parlamentních voleb. Ústavní soud v podstatě podle mého názoru neústavně vytvořil pouze podmínky, aby se mohly, ta pětikoalice, aby se mohly spojit. On vytvořil pouze podmínky. Všechno ostatní bylo na voličích. Kdyby voliči nechtěli, tak 1 170 000 hlasů u voleb nepropadne ve prospěch těch vítězů voleb. Protože tam nejvíce těch hlasů přepočtených ve druhém skrutiniu na mandáty doputovalo. Takže ústavní soud vytvořil pouze podmínky, ale voliči své 1 170 000 hlasů, své hlasy v podstatě zahodili a věnovali je ty mandáty té pětikoalici. Tak. Bohužel. Bohužel je to tak. Teďka je čas na SMS-ku zase, abych to vysílal. Dobrý den, pane Noveský a pane Kapale. Já to musím teďka tak. Pokud nastane blackout, jak dlouho předpokládáte, že může trvat? Jde mi o to, na jak dlouho by měl mít člověk doma zásoby. Díky, Petr z Frýdku. Tak to záleží, jestli Petr z Frýdku bydlí v paneláku, nebo jestli bydlí v domku, kde si může vytvořit ostrovní systém. A pokud byli v paneláku, tak i kdyby měl zásoby na měsíc, na rok, tak mu to stejně nepomůže, protože tam prostě nefunguje infrastruktura, prostě neteče voda, nesprachuje se, prostě to je. A v tom případě doporučuji knihu Ondřeje Nefa, která se jmenuje Tma. Je to o blackoutu a tam je to sice velmi zkráceně, ale je tam prostě popsány takový ty věci, které by normálně člověka nenapadly a který my jako energetici bohužel občas musíme řešit, to znamená, prostě když dojde k blackoutu, tak jaký to má šílený dopady, jak se potom podaří tu síť nahodit nebo nenahodit, protože třeba u elektřiny to jde relativně rychle, jo? Tam, když, jako tam je to v řádech dnů, týdnů, jo? Než to nahodíte, ale třeba u plynu, pokud dojde opravdu k vážnému blackoutu a dojde vyčerpání, a to většinou dochází, když se někde zastaví přívod, tak ty lidi pořád spotřebovávají, až se to vyčerpá, tak třeba taková Praha by trvalo zhruba 2 roky, než by se podařilo jí uvízt znova pod plyn kompletně a prostě, aby všude ten plyn foukal jen za 2 roky. Ježíši Kriste, to by teda byl masakr. To je masakr. Ano. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer. Čekáme na pana Novostého, nebo už mohu? Můžete mluvit. Tak zdravím všechny. Michalu telefonu. Pár jenom rychlých věcí. Kdo platí ty, kteří nás ženou do sebevraždy, jak se ptal pan Novostý? No my, takový jsme idioti, my je platíme. Pak nezdílíme ho optimismus tím, že lidi, kdyby věděli, jak bude zlé, že by volili někoho jiného,
nevolili. Mám kolem sebe spoustu lidí, většinou jsou to zasídlí bojovníci z 68. roku, kteří říkají, já radši zmrznu, hlavně, aby tady nebyli ty Rusáci a ten zlý Putin. Pak druhá věc, nezapomínejme, že neutečeme plynu, elektřině a podobně, dřevo, peletky a tak dále, ne, protože 11. listopadu schválila Evropská unie povolenky emisní i na dřevo, dokonce i na jídlo. A my jsme dopadli velmi špatně v přepočtu hodnoty jako těch povolenek. Takové Holandsko třeba je dostalo zdarma, takže opět protekce. A ještě taková věc, co pan Noveský, pokud ví, si myslí o propanu, protože tam mě pobavilo, že dodavatelé propanu nebo propanbutanu všude teď tvrdí na svých stránkách a v prospektech, že je nezávislý na ruském plynu, že jsou schopni ho dodávat pořád, přitom se vyrábí ze zemního plynu nebo z ropy. Děkuji. Zatím naschledanou. Naschledanou. Já teda jsem měl dojem, že se propanbutan vyrábí z koksu. Ne, z ropy. Z ropy, jo. Propanbutan, ať už čistý propan nebo směs propanbutanu se vyrábí z ropy, je to jedna. Jo, takže tam, jako, tam je to jasné, je to z ropy a samozřejmě se to dělá jak z ruské ropy, tak z té ropy, která sem jde ze spola z Ingolštatu. Jo, to znamená, takhle je to nastavený. Co se týká těch Tam je docela humorné to, že 68. a Rusové, jo. Ale paradoxně je to, že to si málo kdo uvědomuje, že v tom 68. vlastně to celé zosnovali Ukrajinci, i když to byla součást toho tehdy Sovětského svazu, protože Brežněv, který byl v čele Sovětského svazu a který o tom rozhodnul, i v tom jejich politbiru, kde byla převaha Ukrajinců, tak o tom vlastně rozhodnul Brežněv jako Ukrajinec, že se obsadí Československo. Tak to je docela humorné, jo? Jako když ty lidi potom říkají, my nechceme Rusy, jo? My tady chceme Ukrajince, kteří nás ve 68. obsazovali. Jo? Tak to je docela... To mě někdy připadne jako ironie osudu, jo. Ale byl to jeden sovětský svaz, to si řekněme, že to všechno byl jeden sovětský svaz, ať už to bylo Bělorusko, ať to byly další státy prostě, nebo teda další ty svazové republiky. To asi nemá cenu o tom povídat, ale je potřeba to znát z hlediska historie. Jinak, co se týče těch povolenek, to je právě to, co jsem říkal, že z toho systému musíme v každém případě vypadnout, ano. Protože ten systém je nesmyslný a ten systém neřeší vůbec ekologii. Dneska stejně držitelem největších množství povolenek jsou nějaké čínské banky, jestli se nepletu, a nějaké americké fondy. A je to vysloveně jenom investiční spekulativní nástroj, který s ekologií nemá vůbec nic společného. Naopak si myslím, že je to vlastně proti všem dneska, proti všemu zdravému rozumu a tak. No, takže asi nemá co, nebo tady si vezmete, že v Číně neustále stavějí, uvádějí nové a nové uhelné elektrárny do provozu. Jo. A paradoxně, co mě říkal jeden bankéř, tak samozřejmě k tomu třeba používají ty peníze z těch evropských povolenek, kde ty povolenky mají sloužit tomu, aby se ty uhelné elektrárny odstavovaly. Hmm. Tak z toho vidíte, jaké je to prostě šílený paradox. Smysl. Ano, ano. Tak poslední otázka, protože se nám nachyluje čas, ono to, pane Noveský, strašně rychle utíká, nemyslíte? No, ten život utíká šíleně rychle, to je fakt. To vypovídejte. Dobrý večer, pánové, vynikající pořad. Díky za něj. Chtěl bych se omluvit panu Noveskému, že jsme ho nezvolili do Senátu. Měl tam být. Tak velké poděkování aspoň vám za vaši práci. Díky moc, Michal 62. Děkuji Michalovi, ale víte, stejně dneska tam se dostala Jana Zirtek-Hampová, dostala se tam paní doktorka Kovářová a jinak jako těch slušných lidí je tam strašně pomalu a to je problém. Jo. Upřímně řečeno, jako říkám, byl jsem tam vyslán s tím, abych pomáhal s tou legislativou, já samozřejmě pomáhám i dál a budu se snažit, ale ta vůle těch politiků není to řešit. A pokud jakoby není vůle vlády, pokud je v té sněmovně těch, já nevím, 108 hlasů nebo kolik tam má ta pěti koalice, tak se obávám, že prostě to řešení tady nebude. Jo, já teda doufám, že někdo v té vládě dostane rozum, ale já jenom doufám. Já se, abych se vám přiznal, pane Noveský, tak já nevěřím, že by někdo v té vládě dostal rozum. Oni přesně plní to, co dostávají nařízeno, aby plnili. Takže jediná šance tady je napravit tu,
ten ohromný průšvih v loňských parlamentních volbách nějakým způsobem tuto vládu přimět k demisi a ustavit tam nějakou vládu pro českou, pro lidovou a odborníky, aby tuhle tu zemi aspoň v této situaci zachránili a nedopustili naprostý kolaps. Tak to vidím já. No. Tam to bude trošku problém, protože to ustavení té vlády zase bude záležet na voličích a pokud tady i pán to říká, má v okolí, já taky se s tím setkávám. Ty lidi dneska pořád volí ty velké strany a pořád si říkají, bude to lepší a pak jenom pláčou. Je to tak. Tak vážení přátelé, náš pořad je u konce. Zítra, jenom upozorňuji, zítra na státní svátek 17. listopadu tady bude Ivan Kratochvíl, kdy si budeme povídat právě o tom 17. listopadu a o tom, co přinesl, co to znamenalo všechno a tak dále. Takže vy, kteří máte rádi Ivana Kratochvíla, tak zítra od 19. tady bude. Pane Noveský, vám moc a moc děkuju, že jste si na nás udělal čas. Věřím, že se vám vydaří ta demonstrace 26. listopadu. No a já zase potom, někdy po té demonstraci, bych si vám dovolil zavolat, abychom ji spolu třeba zhodnotili a zamysleli se nad tou, jak dál s tou energetikou. Co říkáte? Já doufám, že se vydaří ne nám, ale že se vydaří českým občanům, protože je to jedna z mála nadějí, jak se s tím dá snad něco dělat, ale hlavně, jak říkám, tou nenásilnou formou. A upřímně řečeno, hledáme řešení, snažíme se nabízet ta řešení vládě, vládám, politikům, ale oni prostě musí trošku začít chtít poslouchat. A to je, k tomu je asi opravdu donutí lidi v ulicích, protože říkám, žádná násilná forma asi v tomto případě jako není rozumná. Nedoporučuji. Tak ono, taky děkuji, Češi, děkuji za pozvání. Češi nejsou násilnický národ. No, tak ty defenestrace probíhaly jako docela úspěšně. No jistě, jo, jistě, ale od té doby, pane Noveský, se mentalita českého národu sakra změnila, se domnívám. Ani jeden si to nepamatujeme, jaký to tehdy bylo. Než... To si nepamatujeme, ale vím, že tehdy se vepřo knedlo zelo nejedlo. To vím. Ta knedlíková kultura českého národa tam ještě nebyla tehdy. Tak jo. Já s vám souhlasím, protože bylo jiné stěhování. Ano, přesně tak. Ano. A to nebylo jenom v Čechách, to bylo jinde. To bylo jinde, ano, ano. Takže ještě jednou děkuju moc a já se zase potom někdy ozvu, protože jak jste viděl, omlouvám se všem, na které jste nedostali dotazy, protože jich bylo strašně moc. Takže někdy ty dotazy příště zase zopakujte, prosím. Pane Noveský, přeju vám všechno dobré a děkuju za dnešní večer a teď vám přeji krásnou dobrou noc. Mějte se hezky, díky, nashledanou, díky. Nashledanou, tak vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a zítra, jak jsem opakoval, nebo jak jsem upozornil, tady bude Ivan Kratochvíl na státní svátek 17. listopadu. Ode mne ze studia Beta je to také vše a budu se těšit zítra opět naslyšenou. Dobrou noc.